Jaké bude dneska počasí? Dneska bude chcát jako svině, takže to bude na piču, no. No, tady Glum vám řekne něco o sportu, jo, tak jo, Glume, předávám vám mikrofon. Ano, takže, ano, sport, no, takže, tamhle Veverka, závodila jsme na vencem a dopadlo to hodně blbě, protože se tam přišel nějaká tam přilítla vosa, no. A ta vosa je všechny jakoby předběhla. No a vyhrála, takže vlastně to byl celý závod na hovno. No a teď vám tady Tomík řekne něco o zprávách, co se děje ve světě. Pane Masák. Takže ve světě se děje. Jágr chce ukončit svoji kariéru. Prej dostává málo peněz za zápas a už ho to sere. Prej do politiky. Rosický už si nezahraje, je to střevo, neumí hrát a dostane akorát nakopat do prdele. Dál, co tady máme? Politika. Paroubek chce kandidovat na prezidenta České republiky. Trapák. Sem nevejde ani za stůl. Topolánek a jeho nová přítelkyně se odstěhují do Afghánistánu za účelem atentátu na afghánistánského prezidenta. No, myslím, že chvilka pauzy by neuškodila. Takže chlapete lidi, teď vám pustíme nějakou hudbu, třeba si najde, já nevím, co by tam mohlo být. Mohlo by tam být třeba, tak nějakou dobrou písničku, víte co, třeba znáte Zelený tulipán od Pancrase, to je libovolá jako svíje, teď vám to napustím. Bla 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 bla. Gluma zpívej taky bla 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 bla. To super asi. Bla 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 bla. Tamhle je Iva, my vám ukážeme asi tamhle brzo pornohvězdu. Za chvíli by měl, no, Tomíku, poraď nám, poraď. On mě mládí. A jsem v televizi! Myslím, že bychom měli přeskočit na krátké zprávy. Nový film James Bond. Uvidíte, jak se natáčí. Hlavní herec Jan Sedláček. Dále hrají Jan Němeček proti Blanka Hamuzová. Bude to neuvěřitelný trhák. Gay. Sedláček jako tajný agent 007 se spojí s místopředsedou Janem Němečkem. A prezidentka Spojených států Blažena Hamouzová bude chtít zničit Evropu. A agentura 07 spolu s předsedou se to bude snažit to překazit. A myslím, že tohle vám stačilo. Stop.